Hey yo bro, vítám vás Novora. V tomhle videu si ukážeme Cyber Bravo skin. Vybírajte tak. Ještě šelinu si tady ukážeme. Jinak šelina bude mýtický skin, bude mít takovýhle pin. A takovýhle spray, takže pokud si teď vlastně jako předregistrujete na Squadbusters, tak dostanete tady ten skin. Takovýhle to jsou portály, já super nevyznám ve Squadbusters, takže to a hvězdičky, no. Takže taková předělávka tý, vlastně tý starší. Až na to, že je víc asi tady tu spače a animovaná a má trošku větší skin, ale to je. Ok, to loading screen. Kraftová loading screen. Zvolíte lidi. Banger, že jo, no tak. Že jinak takto vypadá ten reward Ranked skinu, kde máme tady tak vypadá ta anonymita vlastně jako reward. A ty skiny se ještě Jo, Penny má vlastně tady to, tak to kupuju. Kliknu rovnou. A zde vidíme další revolplay skin a to je ta Jackina. Asi pořád se překládá, že tady ta varianta je jako ukážu skin. Já jsem nevzpomněl, že vlastně já jsem úplně skipuju Broka, který bude no, každopádně ten Brok bude vypadat takhle. On má komp? To je borac. Time to move to the boombox crew. Vypadá ale dobře ten Brok. To je jako žádná. A schválně. Počkej, co to je? Jo, počkej, to není USBčko, ne, to je jiná blbost. To jsou ty... Je to prostě něco, no, nevím co. Ale jako... Skin do Bravo Passu, to teda. Čekal jsem to... Pořád. Čekal jsem to. Takhle budou vypadat jeho další varianty. Když si zaplatíte Bravo Pass Plus. GBčko je Golden Hacker, ale v základě bude jenom Titan Hacker Pro. Jako letní skiny za 20 gemů nemusíte představit, protože to nebude mít ta skin je hrozný, ale já se opětnu. Jo, tady ta bebina, ta už je to ani nemusí představit. A máme tu další skin. OK, ale tak to pozadí vypadá mega dobře, třeba nějakou skin. Ty nůže tam. To asi bude pak i lobby, ale vypadá dobrý skin. Let's go explore. Cyber Beautiful. Vypadá mega dobře. Schválně. Let's go Schválně, jak explore. bude střílet. Jo, to je virtuální. Počkej, to není včela, ne? To není včela, to je něco jiného doslova. Vypadá, když má tu blbost. Jo, no tak to fakt není včela, to je něco jiného. Tak slávě. Be free. No. Nic moc, no, teda jako. Ale chápu, že modrý skin, co víc chceš. A v nový sezóně tady jako tak, ale počkej. Jak to vylaze. Tak ale to je hustý, jak to. To bude pak Ranked skin pro sebe.
Aha. Dobře, to jakože se nestalo. Když je to takovýhle special skin. Aha, no tak to je trošku jako jiný jako. To pak budu rád rankery jak prase. Já chci ten skin pak. A počkej, cože bude ranked skin? Vlastně další sezóny. Teda teď, co bude tak zase. No tak tak. Tak asi to je jako jeden z nejlepších. To je asi za mě třeba jako druhý, asi možná i první nejlepší skin jako se Cyber tematiky. Okay, právě jsem našel hrozný skin, ale jakože hrozný. A musím to je konec, tady ten skin za 29 gemů. To je hrozný skin, ale dobře, za 29 gemů, takže hádám, že nebude mít speciální. Taru tady koupíme, ale to už je taky dobře, takže tu taky nemusím představovat, to úplně. Takže to už je dobře, jak říkám. Jo, tady ty skiny jsem chtěl ještě ukázat. Dark, počkej, to je dobrý skin, ale dost. To si musím natysnout. Concept by. Je to neukazuje koncept, cítím se okraden. Training grounds. Tak schválně, jak budeš vypadat, Žína? Ok, ale tak to je asi nestížky na Žína, jako. Ani nedělá zvůky zas. To je další pay to win skin, no není pay to win, ale chápeme se. Bro, prostě udělat tornádo. Já chci ten skin. Ok, já tak to... Nic speciálního. Nemá už pak jinak. Jo, pin se vám chtěl ještě ukázat, kde jsou piny, tady. Pin. A spray nemá nový. To nevadí. OK. Další hrozný skin. Iba jako... Vypadá docela dobře. Try some snake oil extract. A další raket, ale bude vám muset jako Try some snake oil extract. Jako... Nevím, pořád se mi víc líbí ten základní Byron, no. Nebo... Pořád se mi víc líbí teda tady. Useless. Dobře. OK, a mýtickým skinem pro Cyber Bravo sezon. Počkej, já si to musím políbnout znovu. Can I kick it? What the fuck? Jak je to Cyber Bravo, no? Já to kámo. Okay, challenge accepted. To je Brutus. This. Ok, tak schválně. No, jako... Vypadá to docela dobře. Okay, challenge accepted. A teď, kde to je? OK, a tady je to, na co jsme všichni čekali. You can't resist my charm. Kind of claw. Kind of claw. To je Brutus. Straight from the streets, with zero defeats. Tak schválně, jak to bude vypadat. Tak jako dá se to, no. Je to special animace, to je hustý. Já se s vámi tady u toho videa loučím, zanechte like a odběr a čau.